Obyvatelé Chomutova a Jirkova mohou díky regionálnímu operačnímu programu Severozápad už téměř rok využívat při cestování městskou hromadnou dopravou a linkovou dopravou moderní odbavovací systém. Princip projektu spočívá v náhradě zastaralého odbavovacího systému jak ve vozidlech městské, tak i linkové dopravy a proběhla náhrada systémem novým, moderním, který už pracuje na bázi bezkontaktních čipových karet. A jak konkrétně nový odbavovací systém funguje? Cestující nastoupí do vozidla hromadné dopravy a přímo u řidiče si na přístroji navolí způsob, jak cestu bude hradit. Jízdné potom může zaplatit jak v hotovosti, tak i čipovou kartou, kterou jednoduše přiloží k přístroji. Zásadní rozdíl se dotkl především cestujících z původního odbavovacího systému, kde byla platba čipovými kartami kontaktními a platba v hotovosti. Zůstala zachována platba v hotovosti, ale původní staré čipové karty byly nahrazeny novými bezkontaktními, které je možno dobíjet a je možné na ně nahrát také časové kupony, tak jak je to známo z průkazek. Jak vám vyhovuje odbavovací systém? Dobře. Jo, líbí se mi to. Jo, vyhovuje. Je to lepší než jako tam na ty mince. No vyhovuje, protože se to kupuje od řidiče a to mi vyhovuje. Projekt integrovaného odbavovacího systému městské hromadné dopravy a linkové dopravy propojitelný s integrovaným dopravním systémem Ústeckého kraje stál téměř 40 milionů korun. Regionální operační program Severozápad na něj přispěl dotací bezmála 30 milionů korun. V rámci odbavovacího systému byly pořízeny 4 samoobslužné dobíjecí terminály, ve kterých cestující si můžou sami dobít jak elektronické peněženky, tak i časové kupony. Součástí projektu bylo ale také vybavení autobusových nádraží v Chomutově a v Jirkově velkoplošnými informačními panely, které zobrazují odjezdy autobusů.